Já jsem pan Husa. Ahoj, holky. Hej. Benzi, hele, Husa. No a co? Usměj se, tak to je lepší. Nakreslete mě, čas už běží. Hurá, můžeme začít. Nejprve se vezmu černou barvu a udělám obrys. Teď vymaluju nosánek, klapky, tělíčko a křídílka. Tadám, báječný. To je zlatíčko. Prostě Husa, to je nuda. Je lepší nakreslit husí monstrum. To už je vtipný. To se mi fakt líbí. Miláčku. Jejda, čas je prošel. Já mám hotovo. Hele, koukejte. Nádherná kresba. Teď se podívejte na mojí. To je ale zubatá hrůza. To není ono. Enid vítězí. Jo, pojď sem, zlatíčko. Výborně, jen tak dál, Enid. No fajn. Miluji tě, můj chlupáčku. Wow, to je teda dort. To je pro vás, holky. Kdo nakreslí nejlépe, ten ho dostane. Hustý. Měli byste začít. Super, na obraz budu potřebovat černé těsto. To už vypadá hezky. A teď jahodová a malinová náplň. No to teda ne, lepší bude čokoládová. Čas je prošel. Co už? No dobrá. Hele, nedáme ty palačinky dohromady? OK. Tak jo, domluveno. Tak. To máme dort, co? Bravo, holky. Máte jedničko obě dvě. Super, jo. Gratuluju, Wednesday. Tady máte. Děkujeme. Vypadá skvěle. Pojď se netopíre. Teď tě zblajznu. A já mám srdíčko a jednorožce. Mňam, mňam, to je paráda. To je dobrota. Souhlasím. Kámen, nůžky, papír. Vyhrála jsem. Kámen, nůžky, papír. Zase. A co je tohle? Bláni. Létací Pikachu je vaší novou cenou. Získá ho ten, kdo ho dneska nakreslí. Ani na to nemysli. To ještě uvidíme. Musím vyhrát. Nejdřív udělám obrys a pak to vymaluju. Zdá se, že tomu něco chybí. Co povídáš, Ruko? Že to má Enid hezčí? Tak to teda ne. Nikdo mě nemůže porazit. Vždyť já vždycky dostanu to, co chci. Holky, dokončujte. Ale ne. Podívejte se na mýho Pikachu, jak se vám líbí. Skvěle, Enid. Benzdy, ukaž mi, co máš ty. Jste si jistá, že to chcete vidět? No, prosím. To je noční můra. Vítězkou i Enid. Hurá, vždycky jsem chtěla Pikachu. Okay. Gratuluji, je tvůj, drahá. Díky. Pojďme létat, kamaráde. To určitě, ale ne tady. No. Tu máš. Zabila jsem tě. Pomoc. Holky, podívejte, koho tu mám. Tu je zlatíčko. Začněte, čas už běží. Perfektní. Jde mi to skvěle. Nejsem si jistá, jestli to je fakt podobný, ale docela mi to jde. Podívám se, co má Enid. Můj chameleon bude nejkrásnější. Tak to teda ne. Ruko, pojďme se pobavit. Hej, Enid, ahoj. Ahoj. A co tam máš ty? Ty jsi pnula potínku, Ruko? Super. Enid, podívej se rychle. Čas už je prošel. Skvělý, tady je moje kresba. Koukejte. Hoj. A co mi ukážeš ty, Enid? Já minutku. Ale ne, co se stalo? Proč moje palačinka není upečená? To je hrůza. To není dobrý. Wednesday vyhrává. Konečně.
Tady máš toho chameleona. Super, dokonale se ke mně hodí. A černá mu fakt moc sluší. Dokonce můžu říct, že je to miláček. Hurá, nové kolo! V tomhle kole kreslíte tyhle nádherné šaty. Hezký, co? Tak holky, můžete začít, čas už běží. Ty jsou tak krásný. Hrozný šaty, nebude kreslit. Radši se budu číst. Ty tomu dáváš venzdy. No, ale pro mě je to lepší. Co, ruko? Ne, ani mě neukecávej. Vlastně z tady čtu moc zajímavou knížku. Takže mě už neruš, nebo ti ukážu. O, růžové těsto je to pravé. Pro elegantní outfit. Teď to hezky vymaluju. Nádhera. Tak, ukaž mi, Enid. S radostí. Líbí se vám? Ne, nelíbí. Jak to, proč? Nevím. A co je tohle? Wow, ruko, to je skvělé. Takže vyhrává Wednesday. Co? Ne, já je nechci. Jsou tvoje, chytej, gratuluju. To je ohavnost, nesnáším růžovou. Fuj. To je vonavá pizza. Tohle je váš nový úkol. Úžasná vůně. Do práce, holky. To je snadný. Miluju pizzu. Nakreslím jeden kousek. Rajčátka, olivky a těsto. Juchu, moje pizza je hotová. Zbývá jen otočit. Hustý. Wednesday, a co děláš ty? Já jsem se chtěla kouknout, co nakreslíš a udělat to hezčí. Nejprve nakreslím těsto a potom udělám obrys. Tak, teď barvím to těstíčko. To je jako všechno? Jistě, že ne. Všechny ingredience nakreslím zvlášť. To jsou rajčata, olivy. Čas už je prošel. Ukažte mi to. Prosím. Skvělý. Wednesday. Prázdná pizza? To je zvláštní. Enid, vyhráváš. Super. Počkejte, vy tomu nerozumíte. Tady je moje pizza. Vidíte? Jak nerozeznání od originálu. Páni, dobrá, měním svou volbu. Vyhrává Wednesday. Jo. Tady máš dobrou chuť. Já chci taky. Miluju pizzu. Sním ti do posledního drobečku. Chutná skvěle. To vypadá takhle hodně. Já mám taky kousek pizzy. Mňam. Já nevidím. To jsou lívanečky. To zvládnu. Jdeme na to. Tahle tmá lopatka je super. Jsem hotová. OK, všechno mám po ruce. Dobrá, teď udělám výborné lívanečky. Moje obrazečka. Krásné těsto. Tak ho nalu na pánev. A jistě, že ho otočím. No, a první lívaneček je hotový. Nádhera. Teď další. Nemám ráda bílou barvu. Ruko, donesu moji oblíbenou. Oh my God. To je ale divná věc. To už je lepší, díky. Naluju trochu barviva a zamíchám. A teďka na pánev. To je moc pěkný. Nádhera. Myslím, že je to ideální. A co mám dělat já? Mám nápad. Udělám neobvyklý vaneček. Obrys mám hotový. A teď ho vybarvím. Co ještě dodat? Hej, hej, něco tam uvízlo. Oj, o. Ups. Mimochodem je to moc dobrý. Yummy. Jseš celá špinavá. Více barev a ještě. Teď už je zbývá jen natočit. To je nádhera. Já už jsem všechno hotové. Trochu jej poliju s syrupem. Jsou blahodné. Yummy. Wow. Černé lívanečky jsou nejchutnější. Ještě jsi to udělala. OK. Červená se perfektně hodí k černé.
Více poleju, to je ono. A ozdobí mi pavouky. A fuj! Hotovo! Jasně venko! Zkusme ho jednorožce, je to mňamka. To máš ale lívance? Ochutnej moje. Wow, už jsem to vypadá tak hezky. Co to je? Fajn, musíš zbavit tě pavouku. Ochutnám to. Doufám, že je to bezpečný. Chutná je výborně. Které ochutnám teďka? Co tyhle? To je vynikající. Co jsi celý? To je mňamka. A teďka ochutnám tyhle. Tak, výborný. Jo, tyhle jsou nejlepší. Jo, vyhrála jsem. Hned to budu mít. No co, zvládnete to? Jasně. Tak, teďka není nespánek čas, babi. Ruko, smutí. O, nelekej mě. Hranolky. Já tě udělám, drahá. Tak, olupu brambory. To je hezké, to je uklidňující. Yeah, já teďka udělám rychle. Ups, omlouvám se. Tak to by se měli. Teď dám na prkínko, rozkrájím. Tak, rychle, rychle. To mi to jde, co? Celá hora hranolek. Teď přidám tohle. Nádhera. Prohrkám to, ještě trochu. Wow, to je barvička. Trochu zelené, žluté. Udělám všechny barvy. A teď se musí osmažit. Více oleje, tak, paráda. Voila. Teď už je zbývá čirna do pánve. Tak, vyndáme je. A hezky rozložíme na talíř. Wow. Já si vezmu speciální nůž. To bude krásný. Nakrájíme brambory na plátky. Je to hotové. Na pánev dám víc oleje, aby hranolky byly tak akurát. Dám to tam všechno najednou. To je ono. To bude dobrůtka. Tak jsou hotové. Dám mi na talíř a jistě, že kečupek. Vypadá to výborně. Moje hranolky jsou taky hotové, ale chybí jim barva. Oj. A kde je to? Musím si mít obličej. Mám na sobě moc černý. Oh, ven, to si ty? Co budeš dělat? Nabarvím je. Cože? To je nádhera. Podívej, jak se mi to povedlo. Yummy. Ochutnej moje hranolky. Yes. Zkus moje, dělej. Kdybych měla začít. Co je tohle? Namoč mi do kečupu. Jak asi budou chutnat? Jsou vynikající. Chci ještě. Mňam. Úžasný. To vypadá výborně. Mňam, mňam. To není špatný. Mňam, to bylo skvělý. A co máme tady? To je vynikající. Chci jíst všechny. Ham, ham. Nejde se to do mě. Mere se v pohodě. Jo, chutnají báječně. Teď chci tohle. Čo, čo je tam? Cheeseburger. Oh yeah. Jsem ready. Oh, neboj, hned to bude. Potřebuju housku. A tady je. Na chvilku dám osmáhnout. Teď trochu matého masa. Udělám kuličku a dám ji na pánev. Tak, to je krásné ještě na té masíčko. Teď to chci navrch sýr. List salátu, maso a cheeseburger je hotový. Vypadá opravdu lahodně. Housky jsou nudné. Co dělat? Tady to je. Sladkosti. To je ono. Koblihy. Mňam. Vezmu si jednu a rozpůlím ji. Mňam, mňam, mňam. Obal pryč. Dám na ní čokoládu. A navrch naliju trochu kyselého gelu. Musím ho zkusit. O, to je kyselý. Tak naliju ho na čokoládu a posypu marshmallows. A teď tam dám ještě taky kyselé hady. To je krása. Navrch naliju hadový syrup a zakryju s druhou půlkou koblihy. Viděli jste to? Usmažím housku s kotletou.
A ze síra udělám zuby. Bude z toho krásná příšerka. Ještě jí chybí okurka a něco červeného. Tak, udělám tady pár děr a dám do nich majonézu. Tak a je to. A kde vzít oči? Musím je najít. A, mám je. Ruko, dones mi je. Oh my God. To je hrůza. Chystá se mi vzít moje oči. What's the matter with you? To je ono. Teď je moje mistrovské dílo hotové. Yummy. Tadam! Mám ten nejlepší cheeseburger. Udělal jsem vynikající burger. Awesome. Podívej, musím přiměl říkat o to, aby se snědl. Všechny padají takhle hodně. Moc se chci ochutnat. A co je tohle? Jak asi chutná? Mňám, to je nádhera. Wow. A co pak máme tady? Obyčejný cheeseburger. Dobrá, ochutnám ho. Nic zvláštního. A co je to za úžasný burger? Vypadá báječně. Musím ho rychle ochutnat. Jo, je to skvělý. Který si vybrat? Vybírám tenhle. Jak to? No, co bude teďka? Teď mám řízeň. Udělejte mi takovýhle koktejl, čokoládový. To je snadný. Tak, musím se na to podívat. Úkol bude splněn. Za chvíli všechno udělám. Kde to je? Vezmu mléko, hodně kaká, hodně, aby to bylo sladké. Všechno to rozmíchám a přidám tajemství čokoládu pro bohatou chuť. Tak, ještě kousek a ještě všechno hezky zamíchám. Na tenhle krásný nápoj musím vzít můj oblíbený hrneček. Tak, je to hotové. Co vymyslet? Mňam, čokoláda. Yummy. Mňam. Jo, to je pro mě to pravé. Musím si na ní dát trochu cukru. Nesypeš ho tam moc? Ne, tak akorát. Okay. Musím dát pít cukru. Bude to výborný. Víc, ještě víc. Teď si jezu mlíko. Hej, neotevírá se. Oj. Chudinko malá. To se stává. To je mňamka. Takže mléko a trochu barviva. To je krásná barva. Miluji růžovou. Udělám to opravdu krásný. Namočím skleničku do polevy. A teď ještě do posypu. To je skvělý. A teďka do toho naliju moji čokošku. Ne až do konce, protože tam ještě chci dát šlehačku. Je vynikající. Více šlehačky a ještě marshmallows na ozdobu. Tak a je to. Hej, ruko, tohle potřebuju. Cože? Sirup, jistěže červený. Namočím se do něj hrnek, tak. A ještě ho musím si trochu polít, aby to bylo ještě hezčí. Teď do té lepky dolů čokoládu. A navrch dám také šlehačku. Ozdobím to netopíry. A dám tam brčko. Hotovo! Podívej se, můj lahodný koktejl, je vynikající. To všechno je pro tebe. Ochutnej moji lepku. Kterou začít? Tahle vypadá fakt pěkně. Chci ji pít jako první. Šlehačka. Je vynikající. Moc dobrá. Mňam. A co pak máme tady? A ta čokoška babičky. Ochutnám. Moc dobrá. O, ne, wow. A toho je něco zvláštního. To je taky čokoláda. Co je to tu? Ne, ty netopíry musím dát pryč. Jsou tak odporní. Já se jich bojím. Ochutnám to. Ty, to je dobrý. Mňam. A vítěz se stává tahle čokoška. Jo, super. No a holky jsou ve škole. No, přestěhovali jsme se. O, tady je to úplná noční můra. Šváby, všechno je rozbité. Co tady budeme dělat? Hnusní šváby, nechci tady bydlet. O, podívej se, to obrovského švába, co má zbo posteli. Ale už vím, co budu dělat. Vyhodím tu starou postel a objednám si nový nábytek. Budu mít takovýhle pokoj. Koukni ven zde, to je nádhera, co? To je tak oslňující, asi oslepnu. Dej si svůj první pokoj stranou. Já si udělám svůj. Takovýhle, hele.
To je ponurý a strašidelný. Ne, je to dobrý. Já si koupím spoustu skvělých věcí. A, poslíček už je asi tady. Pojďte dál, prosím. O, moje police. Dobré odpoledne, pojďte tudy. Já jsem tak šťastná. To jsou ale krásné bílé regály. Kolik tam vejde věcí? Postel Magmazel je hotová. Hračky už jsou taky srovnané. Poslední úpravy a je to. Zbývá už jen rybka a pověsit obrázek. Položte se na postel. A je hotovo. Skvělé, děkuju. Naschledanou, jste skvělí. Tohle je opravdu krásný pokoj. Jsem tak šťastná. Nech toho už. Vydávám se do seta barev a dobra. A já se zbrojím lepící páskou. Udělám si to všechno sama. Co děláš? Musím si označit území. Hotovo. Co to je? Na mojí půlku nechoď, jasný? Ruko, dnes mi tu krabici. Pospěš se, máme tu spoustu práce. Konečně. Bíko pryč. Co tu máme? Skvělý černé desky, to je to pravé. Proč dělá takový hluk? Tohle dám zatím sem a vezmu si tohle. Ruko, vlez do bedny a seží mi vrtačku. Dej mi. Teď budu všechno vrtat. Šroub, ještě jeden. To je ono. Jsem fakt šikovná. A postel je hotová. Podej mi zašívačku. Dám si na postel pár závěsů. Zabere ten pár minut. Geniální. Teď dekorace. Vezmu si čtvrtky a dám je na zeď. Taky se vezmu světýlka a přidělám je tam. Budu s to mít osvětlení. Ruko, blest tam. No tak, co tam děláš? Co se klases? Ruko, musím tě tam tu dostat. Dobrá, zvládnu to sama. Vezmu si vatu. A přelepím ji na čtvrtky. Tak, měkká stěna je hotová. Poslední kousíček. Ale něco tomu chybí. Co, Ruko? Aha, jsi chytrá. Máš pravdu, chce to trochu černé. Jo, to bude krásné. Černá barva mi zlepšuje náladu. Ještě pověsím závěsy a nádherný mračný pokoj je hotový. No to je děsivý pohled. Trochu si to tu vyzdobím. To jsou nádherné černé věci. A globus. A tady si pověsím svou ponorou houpačku. Jsem spokojená, protože jsem genius. Tam, tararam, tararam. O, co to za strašné zvuky? Neslyším svou hudbu. Ven zde hraje. No dobrá, tak to si vezmu reproduktor a mikrofon. Jo, krásný ružový mikrofon. Budu zpívat s oblíbenou písničku. Nastavím ho a... funguje, la. Tak, proč tak nahlas? Co to tam je? A já vím, jak tohle zastavit. Miluju hlasy ty veselé písničky. Proč je to zasla? Co se stalo? Jdu se zatancovat svůj oblíbený tanec. Ponurý tanec. A, tak proto se zasla. No dobrá, počkej chvilku. Co? Proč tak jasně? Tak a je to hotovo. Ruko, musíme s tím něco udělat. Jdi na to. Co? Hej, ne. Nedotýkej se té páky. Nedovolím ti to. Pust to. Nech ji na pokoji. Já říkám to po dobrým. Ne, nedám. Ajajaj. Ta ruka spadla do akvárka. Za chvíli se utopí. Uklidni se. Jsem hned za tebou. Co se to tu děje? Utopila se. Uklidni se konečně, neutopila se, hned ji vytáhnu. No a je to, je trochu mokrá. Jsem ráda, že je zachráněná. Zbytečně jsem se nemáčila ruku. To je skvělá dobyková kostka. Povedlo se mi ji složit. Ale dala bych si něco k jídlu.
A se sebe nám nějakou mňamku. Hned to tu bude. Ale zatím... O, už jsou tady. Hurá, hurá. Tak moje objednávka. Dobrý den, pojďte dál. Dejte mi tloničku sem, prosím. Naschledanou. Co pak to tam máme? To je krásná růžová. Kouknem se. Jo, to všechno jsem si objednala. Moje krásné bonbonky. Jo, teďka se na nich pochutnám. Jsou tak lahodné a sladké. Mňam, mňam, mňam. Já mám taky hlad. Ruko, musím se najíst. Dones mi něco. Co tam táhneš? Co to je, Ruko? Doufám, že to rečetový džus. Není to špatné. A co je tohle? Želé oči. Miluju je. Pěkné šťavnaté sladké oči. Mňam. A mám nápad. Teď si Sanet uděláme srandu. Moc strašidelnou. Hej, podívej! To je vynikající, cože? To je hrůza! Miluju oči. Venzi, to je hrůza! Co je to za strašidlo? Tyhle už jsem dojedla a chystám se na ty tvoje. To mě prostě strašíš. Jo, to jsem já. Udělal jsem se legraci. To je fuk, to není vtipný. Dojím si své bombony. Wow, teď mám všechno na diskotéku. Ta diskokoule je tak super. Budu tancovat až do rána. Vydala tolik světla. Pověsím ji sem. To je skvělý. A tohle je moje krásná lampička. Pověsím ještě další světýlka. Tak a všechno rozsvítím. Super, udělám si super diskotéku. Zavolám holkám a pozve ke mně. Ahoj, ahoj. Přijďte ke mně sem dneska večer. Uděláme si diskotéku. A už jsou tady. Vidíte, jak to tady mám krásný? Uděláme si selfie. A tady mám diskokouly. Super, dáme fotku na Facebook. A ještě jedno selfie. To je opravdová party, budem tančit až do rána. Co se to tam děje? To je strašidelný, ale pojďme se podívat. Co tam na nás asi čeká? Hlavně tiše. Co chcete? To je duch! Musíme se to vypadnout, rychle! Radši budu si to sem pokoji. Promiň, že jsem tě obtěžovala. Mám zrcátko a super růžovou retěnku. Teď se jdu nalíčit. To už je mnohem hezčí. Ruko, co to děláš? Jezdíš na fingerboardě? Jsi v pohodě? Jdeš domů? No ahoj. Musím do zítra dokončit svůj román. Už to moc nezbývá. Ještě pár kapitol a můžu poslat do nakladatelství. Ruko, nech mě být. Co chceš? No dobrá, podívám se. Ne, Ruko, teďka nemám čas, nech mě být. Běž pryč, projdi se. To jsou ale parádní světlé stíny. Co to mám na hlavě? Ruko, co se stalo? Vyhnala tě? Hej, nech toho! Co jsi z těch vlasů? Co se to tam děje? Proč je neustále rušíte? To jsou zase ty blbiny ruky. Tohle musí přestat. Pojď sem, ty rebáku. Za tvé chování ti dám do klece. Tohle nemůžeš dělat. Cože, ty se bráníš? No tak, zaleď tam. To je ono. Budeš tu sedět, dokud se nezlepšíš. O, chudák, prosím, pustí ven. Že tě tak roztomila, je mi líto. Pojď ven, pojď ke mně. Já tě pustím ven. Už se nebudeme hádat, ano? Souhlasíš? Plácni si. Ahoj. To jsem ráda, děkuju moc. Nech mě. Ty jsi tak hodná, Wednesday. Díky.
Tak, chci koblihu. Uděláte mi takovou? Ano, udělám. Jsem ready. Já ti takovou koblihu udělám, neboj. Nejdostižnou těsto tohoto koblihovače. Naplníme hezky všechna palíčka. Tak to je všechno, teď to zarosíme a čekáme. A já udělám krásné duhové koblihy, protože obyčejné koblihy jsou nudné. Ty moje budou nejvíc duhové, nejzábavnější a taky nejchutnější. Tohle kolo určitě vyhraju. Ty jsi Aleši kulka. Jde ti to skvěle. A co máš ty? Jasně, že mám černé koblihy. Ty jsou nejlepší. Ale nic tomu chybí. Jasně, dobrá omáčka. Ruko, pomoz mi s tím. Ok. To je ale noční můra, já se jí bojím. Dej mi tu misku sem. Okay. Teď mám kam nalít jahodový syrup. Tak. A teďka použiju tohle. Budu se mi s tím lípat zdobit koblihy. Naberu to do injekce. To je ono. Musím ji rozveselit. Co je to? Co je to se černou tekutinu? Je to nehodová omáčka. To si mě ale vyděšila. Fakt vtipný. Teď se zbím koblihy omáčkou. A to nejhodnější polevou. To zdobení je geniální. Jsou tak krásné a vynikající. Jsou trochu děsivé. A moje krásné koblížky jsou hotové. Dám je na talíř a posypu vločkovým cukrem. To je klasický, velmi chutný recept. Ano, to je nádhera. Podívejte se. Moc dobrý. Ty moje jsou nejvíc duhové. Moc hezké koblížky. Jsou pěkné, ty jsi fakt šikulka. Já chci posypat barevným posypem. Je, neotevírá se to. To je otěsný víko. No tak dělej. Oj. Fajn, taky posypu takhle. Jo, jsou to ty nejlepší koblihy. Tak jest, drahoušku. To je projít tak mimozně. Tahle kobliha je moc zajímavá a vtipná. Ochutnám jí. Je dobrá a taky moc hezká. Líbí se mi to. A tyhle? Tak je jednoduché. Jednou ochutnám. Jo, jsou docela dobrý. Dá se to jíst. A tohle jsou duhové koblihy. Ty tak krásně voní. Voní jako duha. Já je teďka ochutnám. Jsou tak dobré. Mňam. A které si vybrat? Všechny byly dobrý. Jo, budou to tyhle.